Přírodověda pro čtvrtý ročník. Živá příroda. Rostliny. Divizna velkokvětá. Některé rostliny žijí velmi dlouho. Desítky i stovky let. Takovým říkáme vytrvalé. Patří mezi ně například dub. Dub letní se může dožít až 2000 let. Jiné rostliny během jednoho roku vyklíčí, vyrostou, vykvetou a mají plody se semeny. Pak zahynou. Těm říkáme rostliny jednoleté. Příkladem může být hrách. Plod hrachu setého se nazývá lůz. Další rostliny první jaro vyklíčí a vytvoří vegetativní orgány. Na druhý rok pak vyprodukují semena a uhynou. Takové nazýváme dvouleté. Před zimou prvního roku si zatáhnou nebo si uloží zásobní látky z nadzemní části do podzemního zásobního orgánu. Například kořen od denek nebo hlíza. Mezi dvouleté rostliny patří například divizna velkokvětá. Divíme se, co to tady za diviznu, gosté? Divizna patří mezi dvouleté rostliny. V prvním roce vytváří tyto listy, ve druhém roce kvete. Divizna patří mezi nejstarší léčivou bylinu, dorůstající výšky až 2,5 metru. Léčí průdušky! Pomáhá při nachlazení. Léčí záhněty! Jako ochrana před ďáblem se vysazovala v klášterních zahradách. Divizna, říkávalo se. Naši předkové ji zasvětili nejvyššímu bohu Perunovi a nazvali ji svící královskou. Uvidíme věneček ze všech našich kytiček, zaplétáme do věnečku lístek, kvítek i větvičku. Jaké jméno máš? Divizna velkokvětá. Tak pojď mezi nás. Divizna roste hlavně na skládkách. Její příznivé účinky na zdravé plíce i průdušky znali již starověké národy. Kvetoucí divizna prý zapozuje myši a Aristoteles píše o podivném chytání ryb pomocí diviznových semen. Rybáři naházeli rozemletá semena do vody, ryby se omámily nebo uhynuly a vyplavaly na hladinu, kde je rybáři už jenom pozbírali. Rozhodně to ale neskoušejte. Diviznová semena jsou jedovatá, obsahují veliké množství saponinů a poškozují rybám žábry. Jako magická bylina chránila Odesa před kouzly Kyrké. Řekové ji nazývali plomos, pochodeň. Ze sušených a na proužky nakrájených listů se vyráběly knoty do svítidel a celé rostliny se máčely do smůly a sloužily jako louče ke svícení. Indové ji navíc uctívali a dosud uctívají jako bylinu bezpečí. Jako ochrana před ďáblem se proto pěstovala například v rozsáhlých klášterních zahradách. Divizna roste v celé Evropě, zejména v její střední a jižní části. Daří se jí téměř všude, kde se nedaří jiným rostlinám a bylinám. Vyhovují proto půdy chudé na živiny, půdy kamenité, štěrkovité i hlinité. Jedinou její podmínkou je dostatek slunečního světla. Budete-li ji hledat, nemůžete ji přehlédnout díky její vysoké výšce a výrazně barevným květům. Nejčastěji najdete diviznu kvést na slunných zahrádkách, kamenitých stráních, na okrajích lesů a také na nehostinných ruderálních místech, jako jsou příkopy, rumiště, skládky a podél komunikací. Hele, jak tady rostou krásné divizny. Já vím. V antice používali listy divizny jako tvářenku přírodní. Pyl divizny podporuje u včel dlouhověkost. A víte, jak se diviznový sirup vyrábí? Já vím. A jak? Smíchají se diviznové květy s třtinovým cukrem. Na kilo cukru potřebujeme kilo květů. Divizny rostou často na rumištích.
A já jsem to na to zapomněla. Květy sušíme na čaj. Dívejme se na vinný sklípek, jaký má krásný diviznový lesík. Divizna má krásné žluté květy. Stávej se, Minko, olele, bude z tebe fiala. A vyrostla jim divizna. Tak řekni divizna. Divizna. Údivem je čím dál větší, její žluté květy léčí. Kdo se diví, kdo ji zná, je to přece divizna. Co to bude, až to bude? No přece diviznový syrop.